This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás u zbrusu, z ubrusu nové hry, kterou hodlám rozjet do let's playe. A je to, pokud jste nejste slepí a přečetli jste si to v nápisu videa, tak je to Prince Persie Písky času. Už jsem hodně dlouho vyhrožoval, že si ho dám. A voilà. Dneska, dobří lidé, vemu to všechno po pořadě. Žádný spěch, možná těch prvních 15 minut budeme jenom tady na té obrazovce. Dneska je 29.6.2017, abych neopomněl datum. Něco menšího si k té hře řeknem. Mám to tu všechno napsané tady v tom sešítku, takže se nemusíte bát, že to lovím všechno z paměti. Jako vždycky si prostě pročteme ty nejdůležitější fakta o téhle hře. Prince Persie Sands of Time, a.k.a. česky Prince Persie Písky času, je plošinovka z pohledu třetí osoby. Je to hra z roku 2003. Vyšla skoro na všechny platformy, na Windowsy, na PlayStation 2, na Xbox, na ten první Xbox, na Nintendo GameCube, na Game Boy Advance a ještě tam bylo něco a to už se mi nechtělo ani dopisovat tady do toho sešitu. Vývojářemi této hry je studio Ubisoft Montreal, vydavatelé jsou Ubisoft, když ještě hry od Ubisoft za něco stály a neflákali to. Je to první díl série Prince Persie ve třetím rozměru. Předchozí díly, které příběhově nenavazují, byly ve 2D, znáte, ne? Takový ty, obzvlášť vy, který jste moje generace nebo ještě starší, znáte takovou tu plošinovku Prince Persie, jak tam skáčete, máte zachránit do 60 minut nějakou princeznu, že jo? A když umřete, tak se vám jakoby neodečte ten čas nebo neresetuje se to a musíte to prostě opravdu do 60 minut něco zvládnout a vypadá to prostě úplně jinak, má to jiný příběh, tohle je prostě vlastně jako reboot. Té ságy Prince Persie. Hlavním hrdinou je bezejmenný, ctižádostivý perský princ, za kterého budeme hrát, to se všechno ale dozvíme, který je v honbě za otcovským uznáním a vypustí v této honbě za otcovským uznáním na svět zlo a celá hra je o tom, jak se to snažíme všechno napravit. Oni vlastně, když si to vezmu, tak celá ta trilogie, kterou budu nahrávat, čili ty Písky času, Válečník a dva trůny, já jsem chtěl říct dvě věže a zase hra o trůny, se mi to zase zkombinovalo z těch jiných úplně merchandiseů. Takže dva trůny. A řekl bych, že celá tahle trilogie je prostě o tom, jak se tenhle ten cápek, za kterýho hrajeme, snaží napravit to, co tady úplně posral v nějakých prvních 15 minutách, to tu je, myslím. No, dobrý. Hru mám v češtině kompletně, jak si můžete všimnout, ještě můžeme udat tohleto, že jo, takhle si můžeme jít do menu. Mám to v češtině, je to kompletně v češtině i s českým dubbingem. A dobří lidé, jedu to na svém oblíbeném gamepadu X-Blazer, nebo jak se to jmenuje, Genius, nějak X-Blaze 3, nebo ono je to tady seškrábaný už na tom štítku vzadu, takže já už ani nevím, jak se to jmenuje, ale je to nějaký prostě gamepad X-Blazer, blablabla, no. Je to fajn ovladač, už má trochu rozvrzaný ty tlačítka, ale je to stejně fajn. Ale tady si musím stejně pomáhat myší tady v tom. Mám to teda nastavený na tom gamepadu, ale k tomu se ještě dostanu, až budu hrát, co tam je za takovou jednu neplechu, co se mi opravdu nelíbí. A musel jsem to udělat přes programek Xpadr, protože, dobří lidé, když si nainstaluju anglickou verzi a dám si tam český dubbing, takže tady by to bylo v angličtině, ale dubbing by byl v češtině, tak mi normálně jde gamepad nastavit tady v možnostech, v ovládání a na gamepadu. Ale tady si vypovšimněte, že tam nemám vůbec nic zastavený, nejde to prostě nastavit tady na té české verzi, takže jako by to jedu na klávesnici, ale pomocí programku Xpadr.
XPADDR, který si můžete stáhnout, myslím, že je volně, nebo nevím, jestli je volně dostupný, ale já ho prostě mám. A pomocí tohohle programku jednoduše nastavíte ty klávesy, které máte na klávesnici, na váš gamepad. Ale já bych řekl, že teď už jsem kecal tak půl hodiny. S nadsázkou samozřejmě, teď jsem kecal asi tak 7 minut, ale jdeme konečně po takový době, kdy jsem to chtěl začít, tuhletu hru, jdeme na ní. Hraju to úplně na nejvyšší detaily, které jdou v té hře nastavit, protože lol jolo, nová grafárna, že jo, nový počítač. Tak tady ta obrazovka je vlastně takový, to je z konce hry tady ta obrazovka, až uvidíte tohle, tak budeme na konci hry. Takže tady to je vlastně takový outro, ale necháme se překvapit. Většina lidí si myslí, že čas je jako řeka, která rychle a jistě proudí jedním směrem. Já ale viděl tvář času a mohl bych vám vyprávět. Mýlí se. Čas je rozbouřený oceán. Možná se ptáte, kdo vlastně jsem a proč vám tohle všechno říká. Udělejte si pohodlí a já vám povyprávím příběh, jaký jste ještě nikdo nikdy neslyšel. Nejprve vám řeknu, že jsem syn Saramana, mocného krále Perzie. Naše malá skupina mužů při cestě do Azadu procházela Indií, kde příslib úcty a slávy zvedl mého otce k politování hodné chybě. Zet, můj synu! Vaše veličenstvo, doufám, že dostojíte svého slibu. Podívejte, jak mu to v sedle sluší, jako synovi válečníka. Myslíte si, že jsem cítil lítost, když jsem pohlédl na tu zkázu, kterou jsme způsobili? Nebo alespoň pokoru za tu rychlost, s jakou může být svět přeměněn z ráje na peklo? Pokud si to myslíte, pak jste na omylu. Omyl! Protože v té chvíli jsem myslel pouze na jedno. Na čest a slávu, kterou bych přinesl svému otci tím, že budu ve své první bitvě bojovat jako opravdový válečník. Tak já se do toho budu snažit nekecat, dobří lidé, ale moment, teď si musím, já myslím, že jsem to už nastavoval, ty tady to zvuky. Jo, nastavoval jsem to, tak to musím dát asi ještě méně, aby byl trošku víc slyšet, jak to dám úplně jako v Mafii. Dabingy úplně na maximum, všechno ostatně skoro na nule, ale vy stejně neslyšíte, že jo, co povídají ty postavy. To je trošku k nasrání. Tak to dáme třeba takhle, efekty dáme trošku víc, hudbu dáme, no tak dáme trošku taky takhle nějak, no. Uvidíme, jak se to vyvrbí teď. Tak, necháme si to a konečně jdeme do té hry, pokračuj, tak. A tak je takový nešvar, dobří lidé, já když chci hýbat kamerou, což je tady na tom, vidíte, jak s tím hejbu a jak se hejbe hra, tak já nemůžu prostě hejbnout doleva doprava bez toho, že by mi to udalo zároveň nahoru dolů. Ukážu vám teď, jak je to nastavený na šipkách na klávesnici, jak to mám. Dopředu mám přiblížení prince, dozadu je oddálení. Doleva je pohled, takhle se krouží doleva proti směru, doprava je po směru hodinových ručiček. A já, když tu udělám takhle, chci jenom na tomhle tom, jedu doprava, ne jako nějak takhle šikmo, že jedu, tak on automaticky jede takhle šikmo, přiblíží se to a jede to doprava. Aspoň, že to teda jede doleva a doprava, no. A když jedu doleva, tak se to automaticky oddálí a jede to doleva. Takže já nevím, co s tím je, dobří lidé, tohle prostě nejde opravit. Ale kdybych je to ovládal myší, tak je to samozřejmě lepší, jo, takhle se rozhlížím tou myší úplně like a boss. Tak tady sice byl skok, ale to je jedno. Ty příkazy tam taky máme jako z té klávesnice, protože to nemám nastavený jakoby na tom gamepadu vůbec, takže musíme si to nechat líbit. Pro vyběhnutí na stěnu, běžte směrem ke zdi a stiskněte tohle, to já všechno už umím, dobří lidé, nebudeme se tu s tím vůbec zatěžovat. A já uvidím, dobří lidé, časem uvidím, jestli opravdu zůstanu na tom gamepadu. Mě to na tom gamepadu baví, obzvlášť teda ten druhý díl Princess Persie, válečník. Ten, tady s tím nejsem moc zžitý, jo, ale obzvlášť ten druhý díl mě baví.
na tom gamepadu. A uvidím, jestli tady potom prostě při tom let's play nepřesedlám na tu klávesnici, jestli to nebude prostě pohodlnější. Ale takhle mám aspoň ruce dole, klávesku si můžu úplně takhle zastrčit, nepotřebuju ji. Uo, to klídek zase Sarumane. Tak přeskočíme, dáme ti čalobána. Vychutnejte si tyhle ty lidský protivníky, jak z nich stříká ta krev. Je to sice morbidní, ale opravdu vychutnejte si to, protože je jich tu asi tak 10 se všeho všudy takovýhle protivníků a zbytek hry bojujeme proti písečným monstrům. Ano, dobří lidé. Jste se divili, co jsem tu před chvilkou dělal, já jsem tu musel udělat místo Ljubomíře, protože ona je tady úplně blíbomír. Aňo. A teď dělá jako, že ne, ale jo. Tak. Pár lidských protivníků, tahle animace mě hrozně štve, to vždycky, když vybijete všechny protivníky ve oblasti, tak vás to prostě takhle asi na 3 vteřiny, to na vás kouká, takhle ta kamera, zastrčíte meče a je konec té bitky, no. Co to tady je, ty vole, dám dělovou ránu? Jo, tady to rozhlížení, no, tak jako takhle, to je to samé jako s těma šipkama na té kameře, jo, chápete, takže já se nemůžu třeba normálně takhle otočit doleva doprava, já prostě furt mířím doprava nahoru nebo doleva dolů. To je odršku. Na té myši je to lepší, no, takhle to rozhlížení. Asi to budu hrát jako na klávesce, tohleto. A vypadni. Tak. Ale já si tu spíš rozhlížet nebudu, když už se budu rozhlížet, tak to budu... Mnoho mužů toho dne na bitevním poli hledalo čest a slávu, o které jim jejich král určitě vyprávěl, tak jako oni Košrou vyprávěl Rustamovi. Jsi ten nejvznešenější z mých válečníků. Od chvíle, kdy můj meč okusil chuť krve, jsem věděl, že tudy má cesta nevede. Nechtěl jsem získat otcovu přízeň tím, že budu zabíjet, ale tím, že budu první, kdo najde Maharádžovu pokladnici se všemi jejími zázraky. Počkej, takže on princ z Perzie, jako to je jeho první bitva, jo? Tohle to, jak říkal předtím ten Saruman, ten náš sultán, ten náš otec, tak tohle je jakoby naše první bitva, jo? Vůbec jako proti protivníkům, kdy ho zabijíme. Aha, tak on prostě synka pošle takhle do bitvy, ne? Like a boss. Tak jo, ale my je ignorujeme kompletně. Taste meč, mě se nechce. Já pěkně takhle procházím. Naschledanou. Oh shit. Běh podél zdi. Běžte směrem ke zdi, jasně. Tak to už jsme udělali dneska několikrát. Asi tak jenom 20krát. Je to fajn plošinovka, dobří lidé. Opravdu klasika, srdcovečka je to. Já se tak těším. Obzvlášť se těším na toho válečníka, to je ještě lepší než tohle. Dva trůny, to je taková hra meh, je to... Tahle ta hra je prostě přímočará. Máte tu prostě nějakou nalinovanou jakoby cestu, kterou máte jít, to jdete a dostanete se nakonec příběhu. Nakonec hry. Válečník je dobrý v tom, že se tam hodně často jakoby vracíte na ty místa, kde už jste byli, takže je to vlastně jako backtrackingová hra. Proto mě to tak baví. Ono je to sice jako občas nevíte. Jo, stisknu tohle, tak výborně. Válečník je opravdu, že tam hodně často musíte backtrackovat, jo, takže se několikrát ocitnete v té samé místnosti. No a potom dva trůny, to se vrátilo zpátky k tomu, že máte na liniovou cestu a jdete prostě po ní. Tak, oukily, doukily. Ještě, že jsem si to nastavil dopředu, teď kdybych měl zjišťovat, jako čím se pouštím takhle to, když jsem to včera hrál poprvé, po dlouhý době, a na vás kašlu, dobří pánové. No a kašli na to, ty, jak mi oštěpnul do vzduchu. Bakla, že já takhle udělám tohle a už na mě nemůžete. Ale teď já s nima nebitkuju, protože to princ řekl, že příběhově prostě nechce se s nima bitkovat, že jo, tak jdeme najít prostě jenom tu Maharádžovu pokladnici. Mám pokračovat ve svém příběhu tam, kde jsem přestal? Cože, to jsi tady... No tak jo, tak já hru uložím, já to budu vždycky ukládat tady na myši, to musím uložit. Dobře, příště budu pokračovat tam, kde jsem přestal. To uložil prostě tady random, ne? To je asi jediný místo, kde se to uloží random. Potom pro ukládání využíváte takový paprsky, který jdou ze země. Jo, co to tu je naškrábaný? Tady jsme se v nějakým... No, my vlastně jsme v Arábii. Já jsem úplně prostě, já jsem chtěl říct, co jsme v nějaký Arábii a... Ano, odpověď je ano, jsme. Nebo já nevím, no jsme v Perzii, že jo, tak to je jakoby, já jsem jako na dějepis a na zeměpis, jako to nejsem žádný pedant, jako možná, jako nějaký učitel by mi řekl, hoho, nejsi v Arábii, synku, ale já teď nevím, no kde je Perzie, no tak byla, ne, v Arábii. A byla tam, jen mimo dosah, dýka času. Byl to poklad, který jsem mohl přinést s pýchou jako trofej našeho vítězství. Jen kdybych se k ní mohl dostat.
Tak přineseme spíčou trofej našeho vítězství. Takhle si to tu všechno vyšpacíruju, tak. No, tak blízko a přesto tak daleko, že jo? Až budeme hrát válečníka, tak tam bude taky jeden takový okamžik, kdy budeme k jednomu meči tak blízko a přesto tak daleko. Válečník je dobrý v tom, že tam vlastně měníte ten čas, jako tady samozřejmě jaký máte tu funkci pro změnu času, to se dozvíme za pár okamžiků, ale v tom válečníkovi tam máte, jakoby tam měníte čas ještě jakoby o celý staletí, jo, tady ho měníte jenom tak, že ho ohybáte, takže ho prostě jako zastaví. Tyhle dědolu, vole. Divole do prdele. Div prdel. A v tom válečníkovi tady ohybáte čas jenom v tom smyslu, že ho zpomalíte, že se vracíte v čase o prostě nějakých pár desítek vteřin. A v tom válečníkovi tam využíváte ty... Já jsem vůl, proč jsem tam slez? Proč, Jiří Gudjarkovský, proč? Musíte mi dát svátek, dobří lidé, už jsem tu hru nehrál pár let. Tak, tak přešpacíruju. No a v tom válečníkovi se právě vracíme o celý ty staletí. Tak, tak to... Ale i tak, ta atmosféra tady... Vynikající. Doufám, že na tuhle hru už po dlouhý době udělám nějaký hodnocení, ne jako u Scraplandu a u Die Hard, kdy jsem to všechno vytáhnul z paty. Oh shit. Tak, teď takhle přeběhneme a odrazíme se. To je stejně úplně největší bullshit, jak běhá po té stěně. Prostě přeběhne kilometr po stěně, pak se odrazí. A vysychá, vysychá, vysychá mi hrdlo, dobří lidé, teď mě znáte. Oh shit, to jsem ale neustál. Jo, přesně kvůli tomu, přesně kvůli takovýmhle rozhledům, tahle hra stojí za to. Ta atmosféra té hry a ty lokace, jo, ve kterých se pohybujete, to je parádní. V tom válečníkově je to ještě hezčí, jo. A potom, jako ono je to i v tom, to bych zase křivdil těm dvou trůnům, že je to absolutně špatná hra. Není to špatná hra, třeba tam je ta atmosféra taky jako dobrá. Vy taky se pohybujete v takovýchhle super lokacích. Tak, hop na sloup. No a za chvilku spustíme celý ten kolotoč toho šílenství, kvůli kterému budeme muset hrát všechny tři hry. Nebo ne, takhle, já to kecám, dobří lidé, nemusíme hrát všechny tři hry, ona tahle hra, až skončí, tak ona vlastně se uzavře a jakoby tahle hra je takovou samostatnou hrou, nemusíme hrát všechny tři hry, aby jsme měli ten děj, no, tak jsem se pěkně poranil, to si opravdu zabil, žámej. Tahle hra má jakoby udělaný konec, jo, čili... Nějak to prostě je hotový, ale kulišáčti Ubisoft, že jo, se nespokojili s jednou hrou, viděli, že to byl krok správným směrem Prince Persie franchise byl krok správným směrem, takže udělali další dva úspěšný díly. Nevím, ty zapomenutý písky, jakoby ten díl, co se, já to do toho budu kecat, teď nic neříká. Ten díl zapomenutý písky, co se odehrává po pískách času a před válečníkem, tak ten díl mě moc jako nevzal, tam už jsou takový jiný nepřátelé a je to obecně jakový jako moc složitý na mě. Holy fucking shit, víš, co to bylo? Jo, hoď se s tou díkou takhle na 30 metrovou propasti s takhle hodí díkou. Pro co jsem přišel, byl nejvyšší čas utéct, okamžitě. No, tomu ver, že byl nejvyšší čas utéct a mě trošku jako ta kamera vadí, že když si ji takhle jako otáčím, takže jednou se takhle oddálí, jo, i když jedu jenom takhle doleva doprava. Jako trošku mi to vadí, možná, nebo jako to bych si musel potom instalovat třeba tu, jo, tu anglickou verzi a já bych to rád měl prostě česky, kompletně, do toho let's playe. Takže bych potom případně hrál akorát jako na klávesce a ne na gamepadu. Je to smůla, je to tak. O, bacha, tady se musíme vyhybat těmhletěm baklažánským ostnům, jo, tady je to nahoru. Můžeme dát selectem, myslím, že to mám, jo, takhle nějakou, jakoby, environmentální kameru, pohled na krajinu, no, samozřejmě. Jinak je to kvéčkem. Tak. Otče, přináším nám úctu a slávu. Vaše veličenstvo, slíbil jste mi, že si můžu vybrat svůj podíl z Maharadžových pokladů. Tu dýku. Můžeš si vybrat cokoliv jiného z mnoha jiných Maharadžových pokladů. A obdarovat tak sultána z Azad cenným darem.
až budeme projíždět jeho městem. Nebo nějaká exotická zvířátka jeho zvěřinc. A několik tuctů otrok. Ano, to by mohlo stačit. Chci, abyste neubližovali žádným zvířatům ani panám. Dokud sám nevyber, nech je známo, že král Šaraman je milosrdný. Nevěřte nikomu, kdo zradil svého pána, a ani ho neberte do služby. Jinak zradí i vás. Přišel jsem na to ke své lítosti v ten den, kdy jsme přijeli do Azadu, když sultán vzdával čest svým hostům. Můj příteli, jsme poctěni vaší návštěvou, která přináší radost do mého skromného příbytku. Sláva Azadu je známá po celém světě. A teď přichází to nejlepší. Přijměte ode mne písky času. Nechť přátelství mezi našimi královstvími přetrvává tak dlouho, jak dlouhý je čas. Ten písek, proč světelkuje? Vím proč. Uvnitř přesýpacích hodin je zázrak, který ještě lidské oko nespatřilo. Žel bohu, písky času se dají odemknout pouze pomocí dýky. A ta náleží mocnějšímu než jsem já, mladému princi, který je svému otci dražší než celé bohatství Indie. Možná bude tak laskav. Ne! Ne! Stůjte! Dobrý lidé, místek pístek, písty času se právě otevřeli a já jsem si všimnul, že v těch ukázkách vypadá princ Perzie jako ten, jako Hugh Jackman, ne? Kdyby byl nějaký natočený nějaký lepší film než ten, který byl, že jo, s tím, jak se jmenuje, Gyllenhaal. A teď tyhle ty vybiju všechny, vymřete. Princi, použij tu dýku. Co se tomu ver, že použiju dýku, ještě na tohohle toho, se s tou leží jak bez toho ovec. Tomu ver, že použiju dýku, tyhle ty se, já nevím, proč si tolik brání, tyhle ty jsou to... Tu dýku. A jo? Vem si jeho písek. Vem si jeho písek. Vždycky, když jsem je srazil k zemi, opět povstala a začala znovu bojovat. Brzy jsem si uvědomil, že pouze tím, že naplním svou dýku písky, které je ovládly, je budu moci zbavit jejich hrozivé, stělesněné smrti. Jo, jo. A teď ho doraz. Koho? Už jsou všichni doražený. Ha, nový nepřátelé. Výborně, pojďme si vyzkoušet naše nový nepřátelé. Tyhle takový akrobatický kousky, jak ninja, že jo? Pane Hugh Jackmane, to si to opravdu jako to přeháníte, ty vaše akrobatický kousky. Já vím, že jste dobrý Wolverine, ale nechte toho. Neštvěte, pane Hugh Jackmane. Opravdu, tak viděli jste ho, ne, v té ukázce, jak prostě úplný Hugh Jackman, akorát trošku takový hubenější by musel být. Tak, za kuchni, tou dýkou je vždycky jakhle vysajeme, jinak je nemůžeme jako nikdy porazit úplně. Vymři. Uhni. Uhni, tyhle. Tyhle ty bitky, oni jsou jako docela dlouhý, takže já jich vždycky, jakoby pár jich dám takhle ze začátku, no, výborně. Pár jich dám takhle ze začátku a potom je budu asi zrychlovat, uděláme to jako ve Scraplandu, vždycky každou část, která bude monotónní, tak vždycky budu zrychlovat.
Holy fucking shit, to koukáš, co to byla podívaná, Farah. No, vstup do toho, já to uložím a pak se s váma rozloučím, dobří lidé. Teď budeme mít takovou vizi, pěkně do budoucnosti. Našeptávalo, abyste nejel do těch vrňan. Koukněte se na film, kdo máte aspoň trošku rádi takový ty černobílý filmy a komedie, koukněte se na Buriana a Funebráka. Abych našeptával, abyste nejel do těch vrňan. Tak, uložím to, aha, tak to je opravdu parádní opravdu, jak je to česky, ne, tak jak tu chybí ty písmenka z abecedy, ne. Maharád, jedna, pokladnice. Tady je Maharádžova samozřejmě, Maharád, ž, to je všechno, tohle to je ž, jo, prostě tohle to znaky, P1, P0, protože tady chybí jenom ž, že jo. Já jsem to měl nechat anglicky, dobří lidé, ale už to hrajeme kompletně v češtině. Vypustil si písky kostka asu. Uložím to. Dobře, příště budu pokračovat tam, kde jsem přestal. To by si byl velmi hodný, ano. Teď bude možná ještě nějaký monolog, tak ten nechám. Máte mě za blázna. Vidím vám to v očích. Myslíte si, že můj příběh není pravdivý? Holy fucking shit. Možná jsem blázen. Kdo by taky nebyl poznamenán celou tou hrůzou, co jsem prožil. Ale ujišťuji vás, že každé slovo je pravda. Okilidoukili, takže já si už právě dokončil svůj monolog. Ano, dobří lidé, já se asi koukám, jak se mi to nahrálo. Doufám, že dobře, doufám, že to bude opravdu povedený let's play, ten Prince z Perzie. A chystám ještě třeba ty čelisti, no, točit, Jaws Unleashed. Ale uvidíme, jak se to ještě všechno vyvine. Zatím tedy se s vámi loučím, pokud se vám líbilo, dávejte lajky, pište nějaký fešný komenty a papa, dobrou noc a pozdravujte. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.